Ano, je to 12 statečných, které bychom chtěli mít v Senátu, to platí, ale my nevíme, koho lidé zvolí. My v tuto chvíli nemůžeme předjímat, koho budeme nominovat do čela Senátu. O tom rozhodnou občané i v tom druhém kole senátních voleb. My předtím nebudeme říkat žádná jména, prostě proto, že by to bylo pohrdání skutečným významem druhého kola senátních voleb. Sociální demokracie vyčká výsledku druhého kola senátních voleb. A teprve potom povedeme jakékoliv debaty a vnitřní diskuze o tom, kdo by měl stát v čele Senátu. Já samozřejmě si přeji, jako sociální demokraci dlouhá léta přeji, aby v čele Senátu byl sociálně demokratický předseda, ale to není to hlavní. Pro nás je klíčové, aby v Senátu měla sociální demokracie většinu a mohla korigovat chybnou politiku Nečasovy vlády, a to je ten hlavní cíl, který máme. Ne předseda Senátu a jména, o jménech budeme diskutovat teprve až po druhém kole senátních voleb.